Já nejsem zrovna typ člověka, který by si nějak bral k srdci vaše hejty a velmi pozitivní komentáře, samozřejmě v uvozovkách, ale když mi ke každému videu píšete, že s těma vousama vypadám jak bezdomovec, myslím si, že někteří byste se nad sebou měli zamyslet, protože tohle není normální. Už jsem si tak nějak zvykl, že mi lidi urážejí zuby a tak dál, ale myslím si, že pro boha každý by měl nosit to, co se líbí jemu a nikdo vás nenutí se na to dívat. Děkuju za pochopení. Takže čau, mé jméno je Ondra Vlček a já vás vítám u dalšího videa. Jelikož přiznání holek bylo z těch přiznání, které jsem vydal, asi zatím to nejlepší pro vás, co se týče lajku a zhlédnutí, tak jsem se rozhodl udělat další díl, protože jsem usoudil, že se vám asi bude líbit. Nechci tady žebrat lajky, ale vy to po mně chcete, takže 3000 lajků, jestli tady dáte, tak jste ti nejlepší fanoušci na světě. To jste samozřejmě i tak, ale já věřím, že to dáte, protože moje Vlček family, to je prostě něco. Každý, kdo je můj velký fanoušek, určitě teď hned do komentáře napíše hashtag Vlček family, že ano. Já si počkám, já vám dám teď 5 sekund času. 1, 2, 3, 4, 5. Tada! Samozřejmě, pokud nemáš odběr a chceš ho mít, tak ho dej a zaklikni si zvoneček, aby ti žádné nové video neuniklo, pokud mě teda chceš sledovat. Pokud ne, tak ten odběr nedávej, jak říkám, já nikoho nenutím. Holky jsou opravdu někdy zvláštní stvoření, neříkám, že my kluci nejsme, ale ty holky, to nejde ani komentovat. Opravdu mi někdy zůstává rozum stát a pokud vy sledujete tyto přiznání na Facebooku, tak určitě víte, o čem mluvím. V minulých videu jsme si rozebrali 10 těch nejvtipnějších, dejme tomu, které jsem tam našel, ale dneska jsem našel dalších 10 a ty si rozebereme opět postupně, ale nevím, jak dlouho to bude trvat. Spoustu lidí mi i píše, což se opravdu divím, že se vám líbí můj styl vyjadřování, můj hlas a že umím o věcech mluvit, což se mi opravdu nezdá, protože kdybyste viděli, jak dlouho to stříhám, tak byste změnili názor. Ale ne, samozřejmě se snažím mluvit srozumitelně, artikulovat a mluvit celkem pomalu, i když vím, že teď mluvím rychle, ale jelikož jsem z Ostravy a myslím si, že většina z vás určitě ví, že tady mluvíme prostě rychle, tak chci, abyste tomu všichni rozuměli, i když jste třeba z Prahy nebo prostě někde třeba z Čech. No já to tady zdržuju prostě blbostma, ale tak pohodlně se usaďme a můžeme jít na to. První přiznání z 550 lajky zní: nenávidím svého přítele. Což značí, že asi 550 lidí s tím souhlasí a taky nenávidí svého přítele. Já jenom doufám, že to nelajkují kluci, protože pokud kluci nenávidí svého přítele, tak je tady asi něco špatně. Teď to samozřejmě neberte tak, že bych byl nějaký homofob, já proti homosexuálům nic nemám. Tohle říkám jenom teď kvůli toho, aby se v komentářích zase nestrhla nějaká lavina hejtů, že jsem bezcitná svině a takové ty, co vy dokážete vyplodit. Někteří samozřejmě. No každopádně k tvému přiznání, pokud nenávidíš svého přítele, tak upřímně nevidím jediný důvod, proč by si s ním měla být. Třeba ani nevíš, že stejně jako ty nenávidíš jeho, on nenávidí tebe, ale to už by tě štvalo, co? Protože 100% vím, že i když ty ho nenávidíš a zjistila bys, že on nenávidí tebe, tak by tě to prostě štvalo. A neříkej, že ne, každý by to tak měl. Dám takový malý příklad, kdybych se rozešel s holkou a už bych k ní nějakým způsobem nic necítil a ona by začala chodit s jiným klukem, tak stejně by mě podvědomě štvalo, že je s někým jiným než se mnou. A myslím si, že to tak má každý, pokud ne, tak ne. Myslím si, že by bylo asi 100x lepší mu to jít říct do očí, že už ho nemáš ráda nebo že k němu něco necítíš, než to tady anonymně psát na přiznání holek na Facebooku. Ale dělej jak myslíš, že to tvůj život. Miluju Filipa, ale nevím, jestli on mě taky. Chci, aby mě vo, dvě hvězdičky, kál. Jelikož tady nebudu mluvit prostě, tak si určitě domyslíte, jaké slovíčko tam patří. Opět, lepší než psát takové přiznání na Facebook, i když tohle už je trošku, dejme tomu, i logičtější, protože tady se fakt k něčemu takovému přiznáváš, tak podle mě by bylo lepší zajít za Filipem osobně a říct mu, že se ti líbí, že ho máš ráda nebo že ho miluješ. A pak mu natvrdo říct, že s ním chceš prostě sex. Ano, tohle přiznání by možná patřilo k přiznání o sexu, ale jelikož to tady máme u holek, tak co mám dělat, že jo? Znova 18+, teďka už do názvu dávat nebudu. Ne, ne, ne. A když nevíš, jestli on tebe taky, tak říkám, musíš vědět, na čem jsi, takže prostě za ním zajdi a zeptej se ho, jestli tě taky miluje. A pokud ne, tak ti teďka zbývají dvě možnosti. Buď se můžeš několik měsíců trápit, a nebo si prostě najít někoho jiného, kdo bude milovat i on tebe. Ale na druhou stranu, pokud uvažuješ tak, že když ho miluješ, tak ho potřebuješ automaticky osouložit, tak nevím, jestli budeš mít v životě úplně štěstí ve vztazích. Možná někde jinde ano, ale ve vztazích třeba ne. Ale samozřejmě iluze do života ti brát nebudu. Každopádně ti přeju hezký život. Vždycky se zamiluji do celebrity a smutné smajlíky. Tak já se ti teda omlouvám, že jsem mediálně známý a prostě... No to nevadí, já jsem úplně obyčejný kluk, jo, takže se klidně do mě můžeš zamilovat. Teď už vidím ty lidi, jak zase píšou, ty nejsi známý, ty nejsi slavný, ty nejsi celebrita.
nejsem. Protože kdyby měl být slavný každý, kdo má několik tisíc odběratelů na YouTube, jak by to v dnešní době vypadalo, že jo? Úplně nenávidím, jak mi někdo píše, jaké to je být slavný. A já jim na to vždycky odpovídám, já nejsem slavný. Já jsem maximálně známý v nějakém určitém okruhu lidí na internetu. Lépe řečeno na sociálních sítích, na Facebooku jsem měl 120 tisíc lidí a tady mám zatím 70. A myslím si, že mi to stačí. Občas se mi teda stane venku, že mě někdo pozná, ale není to tak, že bych tou ulicí procházel a každý by na mě řval anebo si mě fotil. To zatím fakt ne. A myslím si, že to ani nehrozí. S tímhle, jako co dělám, se nikdy nestanu slavným. Třeba jo. A vy budete jen tiše závidět. Každopádně k tomu přiznání obecně, pokud se zamiluješ do nějaké celebrity, tak nejspíš z 99,99% asi fakt tu šanci nemáš. Protože celebrity, jako například teďka plácnu Justin Bieber, se líbí tolika holkám, že on by měl takový výběr, že prostě nechápu ani podle čeho si vybírá. Hodně těch celebrit, youtuberů a známých osobností říká, že by třeba nikdy s fanouškem nic nechtěli mít. Ale vy nevíte, vy nevidíte do jejich soukromí a nevíte třeba s kým spí a tak dále. Ano, vím o někom i z české YouTube scény. Ale myslím si, že někdo z vás to určitě taky ví, takže to tady nebudeme zveřejňovat a jdeme radši na další přiznání. Nechápu lidi, co mají musicly. Lidi fakt magoří, lítají tam jak dementi, motají se jim ruce. Co z toho máte? Z takových debilních točení videí. Ano, s tímhle musím souhlasit. Neříkám, že musicly je aplikace, která je jako nějak špatná, ale někteří ti lidi, kteří tam točí, jsou opravdu otřesní. Takové to zběsilé machání tím mobilem, těma rukama a tak dál. Nevím, prostě je to někdy opravdu zvláštní. Ale když to někdo umí udělat dobře a to celkové provedení a ten nápad, nebo jak to říct, je ve výsledku dobrý, tak proč ne? Ale pokud známe jednoho nejmenovaného Ondy Mikulu, tak se můžeme podívat, co dělá on. Já vám tady nechám pár sekund toho, co natáčí on a udělejte si obrázek o tom sami. Většinou kluci, ale spoustu i holek na něj má třeba takový názor, že je to homosexuál a prostě taková holčička, ale ostatní holky těm se zase třeba líbí. Neuděláte nic. Můj přítel říká, jak mě miluje, ale přitom vykládá ostatním holkám, jak je single. Co mám dělat? Mám ti to říct upřímně a rychle? Vyser se na něho. Myslím si, že někdo takový ti za to opravdu nestojí. Pokud máš nějakého kluka, který se za tebe stydí a všem říká, jak nikoho nemá a přitom jste spolu šťastní, nemá to cenu. Opravdu takový vztah nemá cenu. A najdi si někoho, kdo tě bude opravdu milovat srdcem a ne tím dole. Nemám ti co k tomu jiného říct, jenom upřímná rada prostě. Zachovej se takhle. Miluju, když má nějaký kluk příjmení jako nějaké zvíře. Přijde mi to strašně sexy. Tyjo, to je super, ještě že nemám příjmení jako... Samozřejmě i já znám spoustu kluků, kteří mají příjmení jako nějaké zvíře. Například liška, kozel, vrabec, datel. Ne, datel to je ten youtuber, že? Ne, pardon. I holky mají taková příjmení a taky se mi to někdy líbí. Je to takové roztomilé a cute a sexy a všechno dohromady. Takže asi tak. Miluji, když mi kluk píše, jak jsem pro něj všechno a když mám svátek nebo narozeniny, nespomene si. You go boy. Ano, tohle je příklad toho, že ti kluci asi ani neví, co chcou. Teď si upřímně řekněme, kdybychom neměli své pravé datum narození na Facebooku, nebo by nebyly svátky, kdo by si reálně vzpomněl? Rodina a možná pár známých dobrých kamarádů. A to bychom se museli ještě hodně modlit, protože někdy na naše narozeniny si nevzpomenou ani ti nejlepší kamarádi a to nás potom nejvíc mrzí. Ale jak říkám, pokud je nějaký kluk, který tě chce a nevzpomene si ani, že máš svátek, nebo vzpomene a víceméně na to kašle, nestojí ti za to a nechce tě. Ano, možná si řeknete, že soudit podle tady toho je blbost, ale ano, jsou to takové maličkosti, které potom v globálu se spojí a dohromady ten efekt je opravdu velký, takže řekl bych, že to je tak. Nesnáším holky, které se serou do vztahu jiných a dělají všechno proto, aby jim ten hezký vztah zničili. Jo, tohle taky znám. Tady k tomu bych asi řekl jenom to, že každý by se fakt měl starat o to, co je v jeho životě důležité a starat se o svůj život. Protože nevěřím, že někdo má tak nudný život, aby se musel srat do ostatních. Pardon za to slovo, ale je to tak. Na druhou stranu chápu, pokud je to nějaká kamarádka, která toho kluka chtěla taky, ale její kamarádka s ním začala chodit a ta druhá má smůlu. Tak ano, chápu, že ten vztah chceš zničit, ale prosím tě, nedělej to. Ti dva jsou třeba spolu šťastní a s tebou by nebyl a myslím si, že to bys nechtěla.
pokud jsi jako hodná, dobrosrdečná holka, tak chceš, aby ten, kterého máš ráda, byl šťastný. Třeba i s někým jiným. Takže si myslím, že to tak je a pokud to tak není, tak asi nemáš srdce na správném místě. Teda aspoň podle mě, já se to tak snažím brát. A pokud ty ne, tak to tak neber, já tě do toho samozřejmě nemůžu nutit. Je to jenom můj skromný názor. Jsem tak tlustá, že se zadýchám i při jízdě v autě. Tady tohle je celkem přiznání, které bych i ocenil, protože je to holka, která se, dejme tomu, asi nestydí za to, že je tlustší. No, může se stydět, protože tady je to anonymní, ale dokáže si z toho nějakým způsobem udělat srandu. A myslím si, že v těchhle horcích není nic zvláštního na tom, že se zadýcháme, samozřejmě v úvozovkách opět zadýcháme v autě, protože jezdit třeba bez klimatizace nebo otevřených oken, to se opravdu nedá. A pokud jezdíte třeba v autobusích nebo v tramvajích, víte, o čem mluvím, opravdu to víte. Když je autobus bez klimatizace a vy vyjdete ven, tak máte spocenou nejen prdel, ale taky záda a všechno okolo. V těchhle horkých dnech je to prostě strašné a to mi dáte určitě všichni za pravdu. Nakonec jsem si nechal to nejdelší přiznání, které tady máme. Mám ráda kluky, co nejsou na myšlení, co se nepřetvařují před ostatními a hlavně sami před sebou. Nelíbí se mi kluci, co jsou zmrdi. Když je nějaký kluk pěkný, ale je kokot, tak se mi přestane líbit i vzhledem. Což je celkem pravda, to chápu takto i s holkama. Když má kluk málo holek za sebou, je to určitě o dost lepší, než když jich měl 30. A také nemám ráda kluky, co nosí Supreme, Thrasher a podobně. Je tu ještě nějaká holka s podobným názorem? Jelikož je tam ta otázka, takže pokud máte někdo podobný názor jako tahle dívčina, určitě to napište dolů do komentářů a třeba si to ta holka přečte. Jinak máš určitě velkou pravdu v tom, že je lepší třeba nemít žádnou holku, než už mít 10-15 za sebou a dělat ze sebe strašně zkušeného kluka. Samozřejmě, abych to zase nevztahoval jenom na kluky, platí to takhle i na holky, že měli třeba už 15 kluků v posteli a cítí se strašně skvěle. Zklamu vás, ale prostě nejste. Takže jo, tohle bylo dalších 10 přiznání od holek, které se mi líbily a které jsem tam našel. Pokud se vám tato videa líbí, určitě mi to nezapomeňte dát dolů do komentářů najevo a taky můžete dát like, pokud se vám video líbilo. Pokud ne, tak samozřejmě dejte dislike a pokud jsem se vám líbil hodně, můžete toto video sdílet a také mi dát odběr a zvoneček, pokud ještě nemáte. S váma tady seděl Ondra Vlček, holčičí problém a u dalšího videa zase čau.